je veliký. Jo, koničkové. Jo. A ona je výhoda jedna, koukej. Kde jsou koně? Je, jo, hele. Jo, se dívej, hele. Jak to děláš? To je vík. Co to je hezký. A kde jsi teď, koukej, tu kameru? Ta už je stará holka. Jo. A když tu novou, veď? No, tu velikou. Si pozdívat. No, kamera je dobrá. Já lepší. Ne, jsme na vojlo takhle. Ne, ne, ne. No. Třeba hrypa, že to tam. Vidíš, jak je to natočíš. No. Pěkný. Mm-hmm.